Ještě jednou krásný dobrý večer, dámy a pánové, naši hosté. Zdravíme vás ve čtvrtek 26. listopadu, krátce po 20. hodině večerní. V rámci podnikatelské platformy Hlas si vás co nejsrdečněji dovoluji přivítat a pozvat na další, dnes už mohu říci z tradičních, online talk show, řekněme podcastu, který dnes natáčíme a následně bude zveřejněn, tak abyste si ho mohli třeba poslechnout ještě jednou nebo ho doporučit svým známým a svým přátelům. V průběhu našeho vlastně povídání budu velmi rád, když se zapojíte a případně napíšete své dotazy do chatu, který tady mohou kontrolovat a věřím, že se na všechny vaše dotazy dostane. Případně, pokud byste někdo chtěl, tak třeba i na závěr, v závěru našeho povídání, které vždy tak plánujeme kolem jedné hodinky, vás třeba i vyzvu, abyste se mohli sami na něco zeptat. Jinak k těm pravidlům, z pravidla vždy máme zapnutý mikrofon a kameru já a můj host, tak aby jsme se nevazbili všichni ostatní, aby to bylo pro váš co nejlepší komfort. Já tedy doporučuji si v tuto chvíli pro nejkvalitnější poslech, abyste si prosím stišili své mikrofony, v žádném případě zvuk, a pro vaše soukromí doporučuji si tedy vypnout kameru. Tento webinář realizujeme na systému Microsoft Office Teamsů. Pozvánku jste dostali do e-mailů, proklikli jste se, takže jste s tím určitě neměli žádný problém. Po dnešním talk show vám zašleme spojení na licenčního partnera Microsoftu, což je společnost DACWAS, která vám v případě zájmu pomůže s jeho implementací. Tak a co nás dneska čeká? Čeká nás, myslím si, velmi sympatické, krásné téma a já tady při každé talk show říkám, že už je 20 hodin, můžete se uvolnit, být v klidu doma, případně se odebrat z té kanceláře home office třeba do jiné místnosti a dát si dobrou kávu, tak dnes doporučuji si dát sklenku dobrého vína. Já jsem říkal, že vás zdravím v rámci podnikatelské platformy Hlas, která funguje od roku 1997, fungujeme celorepublikově a když to velmi zhrnu, tak sdružujeme české firmy, české podnikatelky, podnikatele, zástupce českého průmyslu, prostě všechny ty, kteří mají zájem poznávat nové české trendy, nové značky, unikátní know-how, patenty, rodinné firmy, které fungují třeba v České republice, ale také v zahraničí. A to všechno má na starosti tato žena, vizionářka, která v roce 1997 založila podnikatelskou platformu Hlas a jmenuje se Helena Kohoutová. Tak zkrátka, jak jsem říkal, také děkujeme všem našim partnerům, kterých si nesmírně vážíme. Vy jejich loga teď vidíte na slajdech. Já zdravím také Veronku do režie, která na dálku se mnou online spolupořádá to dnešní setkání. No a Veronko, děkuju, protože tady už je následující slide našeho dnešního hosta. Jak jsem říkal, dnes to bude povídání o víně. Jestli opravdu ve víně je pravda, každé víno se podobá svému tvůrci, tak jestli opravdu se víno podobá mému dnešnímu hostu, to se dovíme v následujících minutách. A já takhle online a na dálku zdravím Vladimíra Osičku. Já tě zdravím. Hezký večer. Dobrý večer, hezký večer. Rád vás slyším a vidím. Vidíme tě, slyšíme se. My si s Láďou tykáme, net mi to před několika lety u sklenky vína, svého skvělého vína nabídl a já jsem to samozřejmě rád přijal. Takže si budeme dneska tykat, tak jak to děláme v běžném životě a za běžných situací, když se můžeme potkávat. Naposledy jsme se viděli, možná je to už, no už to bude, 3/4 roku možná, a u tvého skvělého vína. Tak se potkáváme teďkon na konci skoro už listopadu v situaci, jaká je. Já tady mám vždycky první otázku na mého hosta, kde se právě teď nacházíš a zkus mi popsat, jak se ti daří v současné situaci. Jestli to dokážeš takhle na začátek v jedné, ve dvou větách. No, dobrý večer. Strašně všechny vás zdravím. A je mi ctí, že tu strávím s váma dneska krásný večer. Takže doufám, že každý máte u sebe aspoň skleničku nějakého vína, hlavně dobrého vína. No a abych se vrátil k otázce. Otázka dnešní doby je ta, že i když ta situace je taková, jaká je,
Tak samozřejmě u nás je o tom, že jsme dokončili teprve vinobraní a vždycky ten podzim a začátek té zimy je u nás hodně hektický. Sice díky tomu, že ta situace, že vlastně nemůžeme mít návštěvy, degustace a festivaly, tak se uvolnily se mi ruce k tomu, abych zase se vrátil k tomu, čím jsem začínal. To znamená, že jsem byl i vlastně, by se dalo říct, 90% účastníkem letošního sběru, letošní výroby nového ročníku, ročníku 2020, což samozřejmě je o tom, že jsem nikde neseděl, nečekal, co nám kdo dovolí nebo čím nás kdo čím vystraší, ale bylo to ta tvorba toho nového vína, vlastně toho, čím se budeme v budoucnosti samozřejmě prezentovat. A kde se aktuálně nacházíš? Seš doma, popiš nám, kde jsi, protože naši posluchači jsou z celé České republiky i zahraničí, tak kde máme Láďu Osičku teďko? Jsem přímo doma ve své kanceláři, jinak která přímo v Mikulčicích. Mikulčice jsou vesnice, malá vinařská vesnice, která je vlastně v tom jeho východním cípu jižní Moravy. Dalo by se říct, že v tom nejjižnějším cípu, kde vlastně z jedné strany, z té východní, mám asi nějakých 500 metrů směrem na Slovensko přes řeku Moravu. No a zase, když to vezmu směrem na ten západ, tak nějakých 15 kilometrů do Rakouska. Mikulčice se nacházejí cirka někde v půli cestě mezi Hodonínem a Břeclaví. To jsou ty větší města, tady v tom našem blízkém okolí, ale Mikulčice, když se vezmou Mikulčice z té historické stránky, tak Mikulčice jsou i známy tím, že vlastně v 6. až 9. století byly známy tím, že tady existovalo jakési Rastislavovo město a to Rastislavovo město historicky v tu dobu bylo větší jako Paříž, takže v Mikulčicích se nachází slovácké naleziště, ponašíme to vykopávky, kde jsou odkryty vlastně základy 12 kostelů. Takže Mikulčice jsou samozřejmě známy jak historicky, tak samozřejmě i po té možná kulturní stránce, folkloru, to, že tu žil bývalý rodák Fanoš Mikulecký Hřebečka, který vlastně v době, když žil v 60. 70. letech své tvorby složil velké množství písniček, lidových písniček, což jsou Mikulecká dědina, v Širém poli Studánečka, anebo možná každý bude znát, kdo miluje cimbalovou muziku, tak písničky Vínečko bílé, Vínečko rudé, což jsou jedny z těch nejznámějších a z lidových písní, které vlastně on se k ním přiznal a vlastně mu pak byly i připsány k jeho duhu, protože byl jeho příběh i sfilmován filmem, který vlastně scénář vytvořil pan Merta a ten film se jmenuje Opera ve Vinici, nedávno taky byl opakován v letních měsících na některých programech v televize. Takže aspoň takto vypůjčit, jsou. No já ti děkuju, musím říct, že takhle podrobně a krásně mi ještě nikdo z našich hostů nepopsal, když jsem se zeptal, kde se právě nacházíme, nebo nacházíte. Tak tomu jsem velmi rád. A když jsi mi tak krásně představil ten tvůj kraj, tak já ve stručnosti, než mám tady na tebe připraveno několik zvídavých otázek, tak představím vaše vinařství. Vinařství Maláněk Osička SRO Mikulčice je malou rodinnou firmou zabývající se pěstováním révy vinné a výrobou kvalitních přívlastkových vín. Vinařství vychází vlastně z dlouhodobé vinařské tradice, která začala, tuším, už v roce 1960, kdy Štěpán Maláník ukončil studia na vinařské škole ve Valticích a v roce 1967 vysadil první vinice. Ty byly postupně rozšiřovány za pomocí syna Jana Maláníka, zetě Vladimíra Osičky a dalších rodinných příslušníků. A právě s Vláďou Osičkou si dnes budeme povídat, to pro všechny z vás, kteří jste se připojili v tuto chvíli.
Tak a já tě poprosím tedy o, mám tady připraveno několik zvídavých otázek, které jsme možná nikdy spolu ani neprobrali, když jsem degustoval to vaše skvělé víno. Tak pojďme maličko do historie. Jaká je tedy historie toho vašeho vinařství? Já jsem tady v krátkosti jenom představil nějaké letopočty, ale pojď mi to prosím vysvětlit, tu historii, na co si třeba nejvíc hrdý, pyšný, jaký je ten zásadní mezník v té vaší historii, vašeho vinařství? No tak v tom našem vinařství by se dalo říct, to, co jsi tady představil, tak je jenom opravdu tak zevrubné. Ono je, určitě sahá ještě dále do historie, protože Chánův otec vlastně pěstoval taky révu, kdy vlastně ještě používal ty věci, které v dnešní době už jsou známy jenom z těch televizí, nějakých historických snímků a podobně. To znamená, že všechno obhospodařoval koňmi, tak jak v dnešní době možná se to k tomu vrací, ty moderní vinařství, biodynamické a podobně. A naše vinařství je známo hlavně tím, specifické tím, že to vinařství vlastně vycházelo ze zkušeností Chána Štěpána Maláníka, který opravdu vyštěval i vinařské škole, a jak ve Váticích, tak samozřejmě i v Lednici. A po této stránce já jsem se jakýmsi způsobem do Mikulčic zpřiženil, to znamená, že jsou takzvaná naplavenina, která jakýmsi způsobem k tomu vínu taky tížila. Tížila sice optikou, ale při práci, kdy jsme všichni vlastně chodili do zaměstnání, tak jsme to vinařství, nebo nedalo by se říct, že to bylo vinařství, byl to vinný sklep, o který jsme se starali a pomaly jsme rozšiřovali vlastně výsadby vinných keřů, které vlastně nám nějakým způsobem se staly tím kredem toho, že jsme firmou, která se hlavně jakýmsi způsobem snaží vyrábět víno jen z toho, co si sama vypěstuje. Takže bylo to o tom, že v té historii ten Tchán to víno vyráběl si ho pro sebe a pro své kamarády. Byl známá vinařská osobnost v těch 70. 80. letech. Já si ho strašně moc vážím za to, že tenkrát to víno nebylo tak jednoduché, jak v dnešní době, v době modernosti, analyzátorů a podobně. To víno vyráběl a za to si té starší generace strašně ho moc vážím. Protože tenkrát vlastně dělal víno jen podle své vlastní chutě, což je něco fantastického. Věc toho, kdy jakýmsi způsobem réva je vlastně, nebo víno je nejkulturnější alkoholický nápoj, který lidi spojuje, a u toho vína je krása toho, že to víno v tu dobu opravdu uměl vyrobit na takové úrovni, že ti lidi k němu chodili a opakovaně se snažili od něho to víno koupit, i když tenkrát to samozřejmě za bývalého režimu to bylo trošku jinak, jak je to v současné době. No a pak já jsem se na přelomu těch 80. 90. let přiznil do Mikulčica, dostal jsem se do vinařské rodiny, kde jsme začali rozšiřovat jak vinice, tak i vlastně ty jiné sklepy, které jsme měli, a postupem času při práci od roku 2009 jsme založili SROčko, kde už jsme všichni se snažili, ne, nebo snažili už tu dobu jsme všechno dělali naplno, už to nebylo při práci, ale naplno, jak pěstovali hrozny, tak i vyráběli víno. Víno takové, za kterým si stojím, a je to důležitá věc, protože ve víně ta krása, že když víno člověk dostane do té skleničky, tak to není o tom, aby to víno do sebe lil, ale aby to víno vychutnávalo. V tom víně by měla být cítit ta krása, ta chuť té půdy, ta nadýchanost té půdy. Věc, která jakýmsi způsobem dokáže toho člověka natknout. Jo? Víno je nápoj Bohu. Víno máme tady 7 tisíc let. 7 tisíc let, nepředstavitelná věc, máme rok 2020, což je věc, kde vlastně víno, při popíjení vína se lidi navzájem poznávají, združují. Jo? Je to věc o tom, kde víno je společenská věc, jak po té kulturní stránce, taky náboženské stránce, věc, kde u vína člověk poznává krásné lidi,
krásné zážitky, krásnou hudbu. Je to něco nádherného, zkrátka. Ale já jsem asi uhl trochu o tématu, tak se omlouvám. Vůbec nevadí a už vůbec se neomlouvej, rád tě poslouchám a o to víc jsem rád, že ti to jde ze srdce a upřímně, však tě znám, ty o tom vínu nádherně umíš hovořit a můžeš nám přiblížit i trošku jeho historii. Já děkuju za to, jak jsi popsal vůbec, že jsi se k tomu vínu dostal, ale pojďme do přítomnosti a popiš mi, jaká vína tedy najdeme v té vaší nabídce. No, ta naše nabídka je trošku široká, protože naše vinařství obhospodařuje 10 hektarů vinic, jo, 6 hektarů máme vlastních a 4 hektary máme v pronájmu. A vyrábíme vína samozřejmě bílá, růžová, červená. Vyrábíme, máme vyrobeno i víno oranžové, které ale takto veřejně neprezentujeme, to je spíše na ochutnání a na takové to pobavení. No, v té jakosti těch vín je to od těch jakostek, kterých už máme v současné době minimálně, protože posledních 5-6 ročníků bylo hodně jakýmsi způsobem příjemných a bohatých na sluníčko. Takže hodně přívlastkových vín od toho kabinetu až vlastně po výběry z bobulí. Okrajově děláme i ledové vína, kde samozřejmě v té ledovém víně je to otázka té přírody, co ta příroda nám dovolí. To znamená, že od roku 2015 nepřišel nějaký výrazný mráz, kde by ty hrozny vlastně zledovatěly. To ledové víno není o tom, že se vlastně sklízí v době, kdy přejde mráz, vlastně v době sklízně, ale je to o tom, že ty hrozny se sklízejí v době, kdy v té bobulce to skupenství té vody je ve skupenství ledu. To znamená, že musí být teplota víc jak těch 5 nebo 7 stupňů pod nulou, protože je to o tom, že fakt ta voda musí být ve skupenství ledu a v tu dobu se ty hrozny musí pozbírat a samozřejmě zpracovat, vylistovat, než ten led se zase přemění do té vody. Takže i ty ledové vína, i když už v současné době opravdu jenom okrajové, protože 5 let už mráz nebyl. No a samozřejmě máme tu i barikové vína. Barikové vína, s kterýma sklízíme velké úspěchy. Barikové vína vyrábíme jenom v bílém provedení. No a děláme jich od nejsuších po nejsladších a teďka posledních 4 roky se snažíme vyrábět i další produkty, což je mošt. Mošt děláme, jsme letos dělali už 2. rokem a oni to bylo poprvé. Mošt, který letos jsme vlastně sklidili a vyrobili ve 2. provedení. První provedení bylo kivéčko hroznového moštu, to znamená, že je to všechno jen z hroznu, nejsou tam žádné jablka nebo jiné ovocné plodiny, je to hroznový mošt a je to z odrůdy Aurelius a Chardonnay. Protože ten mošt vyrobíte hodně rychle a už jsme ho vyráběli letos po druhé, to znamená, že byl hned ze začátku o to dost velký zájem, tak jsme díky tomu, že to počasí letos bylo zdlouhavé při tom sběru, to znamená, že nezbírali jsme každý den, protože nám to počasí nedovolovalo a vinobraní se protáhlo z nějakého měsíce skoro na 2,5 měsíce. Tak díky tomu jsme ještě zareagovali díky té poptávce po tom moštu. Vyrobili jsme ještě jeden mošt a ten druhý mošt je kivéčko taky, ale to už za 3 odrůd a je to odrůda Mary, Chardonnay a Vertinské zelené. Jsou to odrůdy, které vlastně sklidí, přiveze se vlastně hrozný do vinařství, hrozný se vylisují, odkalí a na druhý den se vlastně plní do lahví a to víno, když se naplní do lahví, tak ještě předtím se pasterlizuje, to znamená, že se zeře na nějakých 80 až 90 stupňů Celsia a plní se do těch lahví. A víno je tímto způsobem zakonzervováno. Fantastická věc, protože vlastně hroznový mošt je velice moc zdravý, působí po té stránce na ten zdravotní systém každého jednotlivce, zvláště v dnešních doběch, doba, kdy možná nastoupí chřipky a další takové ty neduhy, nachlazení a tak dále. Ten mošt má velké množství vitaminů, jsou to přírodní vitamíny. Záruka tady na tento produkt je 2 roky.
Jinak jsem tady jmenoval ještě jednu takovou raritu, to je oranžové víno. To oranžové víno jsme vyrobili vlastně jedenkrát, byl to ročník 2016 velký zelený, ale je to vlastně věc, která se vyrobí z hrobnů bílých, technologii výroby červeného vína, to znamená, že se nechají hrozny, které se pozbírají, překvasit spontánně na slupkách, na pecičkách i na těch třapinách a teprve po dvou, po třech měsících se teprve listují a to víno je extra suché, v mladém stádiu nepitelné, když to trošku přeženu, ale čím to víno zraje a pak když zraje na barikovém sudu nebo na jakémkoliv dřevěném sudu, tak to víno je fantastické, čím starší, tím samozřejmě příjemnější. No a ještě jsem zapomněl na jeden produkt, na který jsem taky hodně hrdý, a to je sekt. Sekt máme letos už vyrobený třetí v pořadí. V současné době příští týden budeme dávat vlastně na trh nový sekt, který bude mít název Růžový sen. A je to sekt vyrobený z odrůd Chardonnay, Riesling Rýnský a Pinot Noir. Zrál dva roky na palech a v současné době máme první várku odstřelenou a přichystánou na závěr roku, na ty závěrečné dny v roce, na Silvestra a podobně. Věc taky nová a předtím jsme teda vyráběli vždycky se jenom z Rieslingu Rýnského, to bylo dvakrát, poprvé. Jsou to věci, které v současné době u nás jsou novinkou toho, kdy jakýmsi způsobem syn, který taky jakýmsi jinak prošel jak střední, tak vysokou vinařskou školou a dokonce byli ve světě, tak donesl tady tyhle nové inovace nebo nové věci, které je potřeba taky zkusit a nějakým způsobem přemýšlet o tom, jak to víno vlastně vzniká, když se dělá i z toho něco jiného, jak vlastně víno ty klasické, na které jsme všude zvyklí, bílé, červené nebo růžové. Já z toho tvého povídání mám pocit, že velkou roli hraje faktor počasí. Asi velmi zásadní. Nebo je to jeden z těch velkých faktorů na úrodu, ale vlastně to je taková podotázka moje, protože jsem se chtěl zeptat, co je vlastně podle tebe při výrobě vína úplně to nejdůležitější, nebo jeden z těch nejdůležitějších faktorů, kdybys nám teď mohl dát takové malé mini školení nám všem lajkům, který víno chutná, ale neumíme si moc představit. Já vím, že ten proces je asi... Tam něco ne. Nicméně, ano, zdravíme další naše posluchače, kteří se připojují. Tak mě jenom zajímalo právě tady k té výrobě. Co ty by si vyzvihnul, že je pro vás klíčové? No tak klíčové je hlavně i ta nejdůležitější věc a to je ta, že si jdeme tou cestou, že vyrábíme víno z vlastní hroznu a to je ta věc, kterou můžeme ovlivnit. To znamená, že vinice jsou vysázeny tam, kde mají být, to znamená jižní svahy, jihovýchodní svahy a na svazích historických, kde ty vinice vždycky byly. V době bývalého režimu, kdy vlastně se všechno pěstovalo ne na kvalitu, ale na kvantitu, tak se vinice sázely i v těch tratích, kde vlastně se dříve pěstovala řepa nebo brambory a to je špatně. Jo. To jsou ty věci, kde ten vinař tady tohle dokáže ovlivnit a jsou to ty věci, kde jakýmsi způsobem udává i ton toho vína, ten terroir, zkrátka dobře bych to takhle řekl. Když se vrátím k tomu počasí, počasí je ta krásná věc. Věc toho, že to nemůžeme ovlivnit. Jo? Žádný vinař to neovlivní. Je to věc přírody, přírody toho, že vlastně, když nám réva nezmrzne vlastně v zimě na zimní mráz, co dříve bývalo běžné v 80. letech, na poslední nejhorší ročník pro vinaře, černý ročník pro vinaře byl 85. rok 20. století, kde vlastně by se dalo říct, že 95-98% víny zmrzlo v celé republice. A už je to hodně dlouho a všem se štuká, že už to dlouho nebylo. Takže
každý trošku trne, když se vysloví ročník 1985. Když tady tohle, ten vinohradník nějakým způsobem čečká, tak začne réva rašit. A jsme okrajová vinařská oblast, kde jakýmsi způsobem, když se oteplí, a to se většinou bývá v březnu, že vysvětne sluníčko a všichni jsme rádi za to, že po té zimě, poslední roky teda ty zimy nic moc, ale zase to bylo takové ušmourané, protivné, jo, ale přišli do sluníčko a každý si vzpomněl, už ať je teplo, ale my vinaři vždycky trošku trneme, protože v ten moment začne rašit réva. A když začne rašit réva, většinou pak v tom dubnu, květnu umí dojít jarní mrazík. A když máme na té révě už vyrostený letorosty nějakých 10, 15, 20 cm a přijde mráz, tak to samozřejmě všechno spálí. A to je vlastně, když to vrátím, tak blízká historie ročníku 2016. Takže kde po 25 letech na jarní mráz zase znovu ty vinice poškodily jarní mraze. No a když tady tohle člověk nebo ten vinař přežije, tak pak nastupuje třeba vegetace, a to jsou hubové choroby, kde musí samozřejmě předcházet k tomu, aby se vyvaroval různým padlým, plísní révové a podobně. To znamená, že se musí o ten keř starat tak, aby byl co nejvíce výtečný. Takže chodit do vinice, otrhávat zálistky, kde je keř hodně hustý, tak ho prozdušňovat, aby ten patogen té plísně tam měl co nejmenší podmínky k tomu bujení. No a když tohle všechno člověk nebo ten vinař projde, nastupuje poslední fáze. Fáze toho, kdy hrozí bouřky, krupobytí, to je nejhorší průser. No a když tohle přejdeme a dojdeme k tomu finále, tak je sklizeň. Ta sklizeň většinou se prodlužuje. Prodlužuje se, aby samozřejmě ty hrozny vyzrály. A ono vyzrálo z hroznu, není o cukrnatosti, ale musí vyzrát jak pecička, tak musí vyzrát i ta třapina. Třapina to je ta stopečka, která drží ty bobulky. Pokud sklidíme brzo takovou úrodu, tak v těch vínech pak jsou cítit zelené chlorofilové tóny, které jsou nežádoucí, to je špatně. To je věc toho, že ten vinař měl buď velkou úrodu, anebo brzo sklidil úrodu, což je samozřejmě špatně, takže nechává ty hrozny co nejdéle na keři. No a to zase nabízí tu možnost tomu poslednímu nebezpečí, a to jsou špačci. Špačci věc, kteří je to vlastně ptactvo, které přelétává z těch zimních, teda z těch severních oblastí do jižních oblastí, a jsou to ti tažní ptáci, kteří umí nadělat velkou paseku. Já musím teda pochválit letošní rok a ty špačky, že letos nás netrápili, letos se nám vyhnuli, ale loni, když se ještě na to vzpomenu na vlastní ročník, tak ten byl hodně hektický, protože ti špačci si vybrali nedělu odpoledne. Nedělu odpoledne po obědě si chtěl odpočinout a věnovat se chvíli rodině, tak vždycky přiletěli. Já pak to musel opravdu se snažit ty špačky plašit. Plašit tím způsobem, aby tu vinici nenašli, protože jak ten pták tu vinici najde, tak už je to velký pokr, protože on se tam pak vrací a vrací se ve větším a větším hejnu. A zažil jsem už několikrát to, že nám sedlo do vinice ne tisícové, ale 100 000 hejno. A to je zážitek, že si někdo zná horor ptáci, tak to nic není. To by se dalo říct, že to je pohádka, protože mezi těma špačkama je to příroda o tom, že ten pták potřebuje do sebe energii a on přiletí a on potřebuje dostat do sebe tu šťávu, tu potravu, nabrat tu energii k tomu, aby mohl pokračovat dál na ten jich. A to jsou ty přírodní zákony toho, kde bohužel člověk je k tomu hodně malý pán, aby tomu dokázal podpít. To znamená, že se snaží tady ty ptáky, aby nenašli ty pole těch vinic, nebo ty trátě těch vinic. O celém procesu výroby a nejen o něm si dnes povídáme s Vladimírem Osičkou, spolumajitelem rodinného vinařství Maláník Osička SRO z Mikulčic, který nám vlastně už teď už dobrou půl hodinku krásně vypráví o víně a
Já bych se teď, Láďo, trošku posunul, jestli dovolíš, i směrem k biznesu. My jsme si tady vlastně řekli něco vůbec, jaká je vaše historie, a teď si mi hezky popsal, co je pro tebe klíčové jako vinaře, ať už od počasí, anebo různé nástrahy. Ale teď bych se trošku posunul dál, a to je biznis. A jestli mi dokážeš odpovědět, jak se vlastně v České republice podniká s vínem. Jestli se vůbec v dnešní době může uživit takové vinařství, jako jste vy, anebo menší. A vlastně, jestli to stačí, anebo jestli musíte o ty své služby ještě rozšiřovat o něco navíc. Tak popiš mi prosím tuhletu situaci, jak to vidíš ty. No tak já si myslím, že jak my, tak určitě ještě ti menší vinaři se dokáží uživit na tom českém trhu. Ono to je jednoduchá rovnice. V republice se vyrobí jenom třetina toho, co se vypije, a mluvím o víně. Jo? To znamená, že vás by se dalo říct, že těch 60-70% vína se přiváží ze zahraničí. Takže pro nezaletého člověka na tu otázku by se dalo jednoduše odpovědět, není problém, určitě se uživí. Ale samozřejmě problém je ten, že musí být kvalitní víno. Víno, po kterém ten konzument má krásný požitek, cítí tam tu květnatost, tu ovocitost, tu věc toho, že z toho vína ho na druhý den nesmí pálit žáha, nesmí ho z toho bolet hlava, a musí mít jenom ty nejkrásnější zážitky z konzumace toho vína nebo z toho předcházejícího dne, kdy to víno popíjel. Myslím, že po této stránce se určitě uživí i malé vinařství, třeba i práci. A to je ta krása toho, že tomu vinu člověk musí dát průběh, volný průběh, nesmí to víno nějak znásilňovat při té výrobě, musí to nechat tak, jak to jde, a jenom to kontrolovat, aby se to víno nikam nezvrhlo. A ten moment si myslím, že je to jednoduchý. Důležitá věc je samozřejmě ta, že záleží i na ročnících. A v České republice je věc taková, že na bílé české a moravské vína jsou fantastické vína, které nám závidí celý svět. Já třeba za ročník 2020 v současné době řeknu, že to je ročník moravský. Moravský tím způsobem, že se vrátila ta vegetace taková, jaká do těch našich zeměpisných šířek patří. To znamená teplé dny a chladné noci. Letos by se dalo napočítat na jedné ruce, kolik jsme tady měli tropických nocí. Možná ani těch pět nocí tady letos nebylo. A to je pro víno hodně důležité, zvláště u nás, kde nám to závisí ty bílé vína opravdu celý svět, protože tam máme přirozenou šťavnatost, přirozenou kyselinku. Věc toho, že jsou to věci, které se v tom víně udrží díky tomu našemu klimatu. Takže tyhle věci jsou fantastické a myslím si, že určitě vinář, který dělá víno z hroznu a poctivě a tím srdíčkem, tak by neměl určitě na trhu mít problémy. No a já se tě zeptám, takové to věčné dilema, jo? Fotbal nebo hokej, tak jsme národ pivařů anebo vinařů? Jak to vidíš? No, to je pěkná otázka. Otázka toho, kdy... Věc toho, kde než jsem propadl úplně vínu, tak samozřejmě člověk první holdoval tomu pivu. Jo, ale ono to bylo taky aj to, jak jsem se k tomu vínu dostal. Ono to víno nebyla moja přímá cesta. Jo. Ono to bylo trošku takové kličkou. Kličkou toho, že jsem vlastně v 80. letech měl rád víno, měli jsme doma malý vinohrad, já nepocházím z Mikulčice, já pocházím z Moravského Žižkova, a měli jsme tam malý sklípek a malý vinohrad, o který jsme se starali, ale tenkrát to nebylo ono. Tenkrát se to dělalo, že nebyly odrudy, byly to spíše směsty, tivéčka, v dnešní době to vlastně říkané směs, ale tivéčko. No a vinařina mě nějakým způsobem přirostla v srdci, no ale bylo to jenom o dříně a to, ta odměna tam nebyla taková, jaká je v současné době. To znamená, že jsem teda se nevěnoval vinařině, ale já mám 24 let odsloužený na šachtě. Já jsem 24 let
byl havířem, takže věnoval jsem se hornictví a přitom, když jsem se pak přiženil do Mikulčic, tak jsme vlastně budovali tu naši firmu a vlastně ta cesta toho, že jsem se dostal k tomu vínu a kde mě do toho zasetil hlouběji Tchán Štěpán a pán Glos vedlejší vesnice, kde jsem se potkal s výbornýma vinařema, panem docentem Krausem, panem Michlovským, Hrabovským a tak dále. Fantastiční lidi, kteří o víně dokáží mluvit ne hodiny, ale dny. A to byl ten první impuls, kde jsem začal poznávat hloubku toho vína. Dalo by se říct, že od těch začátku 90. let jsem tížil více k tomu vínu. V současné době, kdy poznávám krásy vína, tak bohužel to hledám i v tom pivu. A v těch pivách je to samozřejmě trošku podobné, protože když si víno nalají do skleničky, tak ho první odčichám, pak vlastně dám do úst a hledám ten zážitek. A to hledám samozřejmě v současné době i v tom pivě. A to pivo, že mě až tak moc nechutná, protože tam vždycky najdu nějakou tu vadu. A to už je taková ta profesionální deformace. Tak pak tady mám ještě jednu otázku, jedno dilema, věčné dilema k vínu. A to je naprosto jednoduché, co mě napadá. Červené nebo bílé? A teď mě zajímá, jestli znáš mezi sebou lidi, kteří fakt dají přednost jenom jenom červenému nebo jenom bílému. A nebo co by to třeba symbolizovalo? Jestli máš k tomu nějakou, že víno je hodně o emocích, jestli myslíš, že třeba, jestli máš vypozorováno, víš, jenom mě zajímá, jestli třeba živý, tíhnou více k bílému, může k červenému, nebo jako za ty léta, co si tak vypozoroval, nebo co nás stíhne k tomu, že někdy sáhnu prostě po červeném, někdy po bílém. Já samozřejmě vím, že by se to mělo různě párovat s jídlem a je to podle nálady, tady, ale jenom jestli k tomu máš nějakou, jako... Já mám na to svůj názor. Já každému povídám jednu důležitou věc. Ten, kdo víno zná, tak už ví, co mu chutná a k tomu se vrací. Jo? A jestli je to víno bílé, růžové nebo červené, anebo jestli je to to nejsuší víno nebo nejslačí, je to všechno v pořádku. Ať každý, co mu chutná, ať to pije, ať nehledá věci, proč chutná jemu bílé a tomu chutná červené. Když to převezmu na sebe, já mám rád strašně moc červené vína a nestydím se za moravské červené vína. Jsou hrdý za to, že jsou Moravák, že jsou Čech. A vím, že ten marketing jakýmsi způsobem hodně pracuje s tím zákazníkem nebo s tím konzumentem a vyzdvihuje bílé vína, jak české, tak moravské, ale já se nestydím ani za ty moravské a při těch degustacích, prezentacích to hodně zdůrazňuji. Důležitá věc, která by měla být taková ta hrdost, že dokážeme i u nás na Moravě udělat fakt kvalitní červené víno a za naše červené vína se vůbec nestydím. Vidíme velké úspěchy nejenom u nás na soutěžích v republice, ale i ve světě. No a taková ta všeobecná věc, kdo co má rád, tak se mně zdá, že poslední dobou se vrací móda červených vín. Říkám to potichu, nechci to říkat nahlas, ale opravdu hodně lidí se vrací zase k červeným a moravským vínům, ale všeobecně, když to vezmu, tak přes to léto, dobu, kdy je teplo, tak se většinou pijí ty bílé, lehké, suché vína. No a teďka v tuto dobu, kdy se ochlazuje a venku je sichravo, tak samozřejmě ta červená barva dává dojem tepla, tak hodně lidí pije zase k tím červeným vínům. A vidím to i, když se podívá člověk do těch výkazů prodeje vína, že vždycky, jak přijde ten únor, tak o červené vína už takový zájem není, všichni už se těší na zase ty lehčí bílé, samozřejmě i růžové vína. No a zase, jak přejdou prázdniny nebo už půlce srpna, se znovu začíná probouzet ten zájem těch červených vín. Ale zase vrátím se k tomu. Vždycky nepřemýšlet na tom, proč mě chutná bílé a tomu červené. Vždycky pít to, co chutná tobě. To je nejdůležitější. Když to hodně odlehčím a zeptám se takhle zkušenýho vinaře jako ty, a teď nevím vůbec, co mi odpovíš, když se zeptám na svařák, jaký je tvůj názor na svařák, když se teď zmínil tu zimu, tak co mi odpoví takovýhle vinař? Kam mě pošle, když řeknu svařák? No, jako svařák, teďka v současné době vlastně doba svařáků. No. Když jsme na dětství, tak v dětství si pamatuju, bývaly zabíjačky, scházela se rodina, čuník se vlastně porážel, byla zabíjačka
a přitom se popíjel Svařák. No. V současné době, letos to asi nezažijeme, v době adventní. Jo. Tam ty svařáky, ta kůče, doba, kde se to hodně konzumuje, ale já teda svařák miluji, dám si, ale musí být zase z kvalitního vína. A je to i o tom, kde v současné době jsem se vlastně, že je to trošku moje takové dilema toho nepoznání, že ještě neumím kloubit víno a jídlo. A teď to jsem sledoval několik pořadů a četl několik knížek, vždycky se má i vařit. Vlastně pokrm s vínem z toho nejkvalitnějšího vína a většinou z toho vína, které k tomu vínu se podává. Takže je to o tom, vždycky o té kvalitě. Vždycky by to mělo být z dobrýho vína, ne z žádného podřadného vína, co se dříve používalo a bylo známé. Kolikrát člověk i na těch vánočních trzích v době toho adventu přijde a těší se na ten svařák a kolikrát se úplně stydí za toho, co to nabízí, ale tady do těchto bod nezasahujeme tady a do toho nechci. Dobře, jenom jsem se toho chtěl dotknout, ale teď to byly takové odlehčené otázky, ale já se nemůžu nevyhnout jednomu tématu, snad se mě na to nebudeš zlobit, a tím je samozřejmě letošní pandemie, kterou jsme nikdo neočekávali, ten rok je mimořádný, je jiný, změnilo to podstatně ten náš letošní rok, proto taky pořádáme tohleto online setkání. A za normálních okolností bychom si už dávno ťukli sklenkou a učil bys mě pořádnou degustaci. Tak zeptám se v souvislosti s vaším vinařstvím, jak tato pandemie ovlivnila vaši produkci, nebo jak to vnímáš, jestli se dokážeš podělit o nějaký zážitek, nebo aktuální tvoje rozpoložení, nebo vůbec vztah k tomu, jestli o tom chceš mluvit. No, samozřejmě se k tomu vyjádřím. Je to věc, která se nedala nějakým způsobem předvídat, nebo nějakým způsobem nás to zkrátka dobře potkalo. Když to přišlo v tom březnu, tak to byla dost velká podpásovka. Věc toho neznámého, věc, co bude, jak dlouho to bude. Nečekali jsme, že by to mohlo být až tak dlouho, že se to potáhne někdy až do konce května, začátka června, když všechno bylo zakázané a v ten moment vlastně byla doba, kdy součástí vinařství ne, že vyrábíme jenom víno, ale nabízíme i ubytování, to znamená, že máme penzion, že máme 4 pokoje a nabízíme 15 lůžek pro hosty. A v ten moment člověk, když měl něco naplánováno a když má plný dům, tak to má obrovskou radost. No a v ten moment se všechno zbortilo. Začínalo to vlastně Velikonocema a končilo to prázdninama, takže věc zděšení, ale postupem času, protože hromadu věcí se táhlo před sebou a furt se posunovalo, však na to bude čas, pak se to udělá, tak v tu dobu, kdy tady ta doba přišla, tak jsme vlastně tyto resty splnili a za to jsme byli rádi a rozjeli jsme samozřejmě naplno e-shop, který nabízí, kde nabízíme vína a jsou nějaké v současné době věci kolem degustací online, kde pravděpodobně ještě jednu nebo dvě bych měl stihnout do konce roku. Takže věc taková nová, pro mě dneska vlastně je to premiéra, kde komunikuji vlastně tady do kompjutru a není tam ta osobitá společnost, ten kontakt, který mě strašně moc chybí. Takže jsou to něco nové věci, které se nekam dál posuneme, ale samozřejmě ten výpadek byl obrovský toho, že máme, nebo co můžeme nabídnout spolu s tím ubytováním, tak nabízíme samozřejmě řízené degustace přímo ve vinařství mezi studii. Provádíme i samozřejmě vinohradama, jo, to znamená, že ukazujeme i ten vinný keř, co ta příroda vlastně dokáže a připravuje nám do nového ročníku. A věc toho, že jsme uvolnili ruce a zase teďka na podzim, kdy člověk už to jakýmsi způsobem zase předvídal, snažil se to táhnout úplně do konce, protože zase přes léto jsou samozřejmě festivaly, pak začínají otevřené sklepy a končí to burčákovýma pochodama a vinobraním. No to samozřejmě už odpadlo, už to tu nebylo, zase se uvolnili ruce, ale ty ruce se zase uvolnili proto, že my vlastně jsme rodinné vinařství. Vinařství toho, že si vypomáháme navzájem, protože tchán má na starosti vinice, švagr víno vyrábí a se snažím to víno
prodávat, prezentovat. Takže jsme si vypomohli po této stránce a nepotřebovali jsme tolik brigádníků, které vlastně najímáme si na dobu vinobraní a na dobu zelených prací dovnitř. Takže pro mě toho, že jsem za to rád, že jsem se zase vrátil asi po nějakých 5-6 letech do výroby toho vína, kdy se mě znovu dostalo přes ruce nové věci, nové takové ty vize, že se člověk někam dál posouvá, není to už o tom, kde jenom nahlížá přes to rameno a že jsem si to omakal, já si toho strašně moc vážím, protože jsou to věci, které mě dál posouvají. Ano, je to výzva. Je to výzva pro nás všechny a buď můžeme jenom samozřejmě plakat, co se stalo, anebo prostě vzít to do svých rukou a zase nás to někam posune. Já děkuju Verunce, která nám tady vlastně promítá obrázky, to, co, o čem tady hovoříš, třeba i o tom ubytování nebo o té degustaci, ale ty jsi sám zmínil, že se asi úplně nebudeme potkávat na adventních jaksi setkáních lidé, to bude to všechno omezenější, ale Vánoce tady se blíží, Vánoce budou. A samozřejmě, když se já dívám na tvůj web a na vaši nabídku e-shopu, tak samozřejmě jedním z nejúčinnějších a nejlepších dárků, jak mohou někoho obdarovat, je samozřejmě skvělé víno. Máš nějaký tip, prosím tě, když člověk váhá, je to podle nějaké intuice, když toho člověka přímo neznám? Existuje nějaký klíč, po čem vlastně sáhnout, abych se trefil? Je něco univerzálního, kromě toho, že dám prostě lahev vína? Tak to není jenom o té lahvi vína. Já si myslím, že k té lahvi vína patří krásný nějaký obal nějakého dárkového balení, jestli to na jednu, na dvě, nebo i klidně na 12 lahví. Jsou to věci toho, kde tomu přidá ten dárce tu přidanou hodnotu. Věc toho, kde je to krásně nějakým způsobem připraveno a připraveno pro, jako dárek pro toho obdarovaného. Děkuju. A jako návod, jaké víno? Já bych asi šel do takového toho neutrálu. Jo? Věc suchého, polosuchého vína. Jo? Zase věc toho, jak jsme se bavili, jaké víno se pije, jestli bílé nebo červené. Ve mně se to hodně bije. Bije po té stránce, že jsme dělali hodně vína na vysokých zbytkách cukru, že jsme přešli do suchých a polosuchých vín a samozřejmě to, co vždycky ten vinář vyrobí, tak je to vždycky naopak, po čem je poptávka. Takže já bych šel asi do toho neutrálu, do toho polosuchého suchého vína. My máme točit příš takový vinařský zákon, kde u nás suchým vínem je i víno, které má klidně 9 gramů zbytku cukru. Takže bych se ani toho suchého vína nebál. A je to věc taková toho neutrálu. Samozřejmě bavím se o bílém víně. Červené víno, tam určitě moravské musí být vždycky suché. Pokud je tam zbytkový cukr a není to ledové víno nebo výběr z cipeb, slámové víno, tak je to něco špatně. Setkal jsi se někdy třeba s názorem, že jsou lidé, kteří nevědí, tak automaticky sáhnou po zahraničním víně, což tě určitě musí jako, což tě třeba může i trochu trápit, protože vlastně to, co nám tady teď říkáš celou dobu, tak prostě vím, že samozřejmě propaguješ a máš rád český vinaře a zároveň si troufám říct, což je taková moje otázka, jak se díváš i ke konkurenci, jestli jsi vůbec rád za pozitivní dobrou konkurenci v rámci českých vinařů, jestli obstojíme v rámci těch světových značek, tak jaký máš na to názor? No tak já jsem za ty zahraniční vína rád. Ono je to sice trošku dáno trošku marketingem. Teďka nějakým způsobem jde na jedné televizi vinařský pořad, myslím, že to bude poslední díl v sobotu. Člověk, když to sleduje, tak má z toho krásný pocit. Pocit toho, že vlastně to zahraniční víno je všechno krásně načančaný, marketingově zvládli. Jo. To je ta věc, kterou my se teprve učíme. Já samozřejmě jezdíme do zahraničí, kupujeme si zahraniční víno, nahlížíme do té cizí kuchyně toho, aby jsme nějakým způsobem se přiblížili k tomu, co ve světě nebylo nikdy přerušeno těch 40 let toho temna, toho, kdy u nás se nedělalo víno na kvalitu, ale na kvantitu a je to velká škoda, teď to musíme dohánět. Takže já tady vyhledávám hodně zájezdy do
zahraničí, samozřejmě v čím menším provedení, tím je to lepší. To znamená, když je nás jede do 5, maximálně do 8 osob, tak je to fantastická věc. Když nás jede více, tak to je špatně. To je věc, kde se člověk nic nedozví. Takže jezdíme v takové malé množství a rádi chutnáme cizí vína, nahlížíme do té cizí kuchyně a samozřejmě se někam dál posouváme, ale když se vrátil k tomu seriálu, je to hodně opravdu o tom marketingu, tak aby jsme to uměli prodat. Co se učíme, myslím si, že to děláme dobře, doháníme to, ale ještě nás čeká dlouhá cesta a máme tu výhodu, že opravdu u nás se vyrobí jenom 30% nebo třetina toho, co se u nás vypije. A když budu dělat víno z vlastní produkce, z vlastních hroznů, přidaná hodnota toho srdíčka, toho, že znám od rašení révy až po tu sklizeň, přes tu sklizeň až po to naletí do té lahve, tak je to fantastická věc toho, že jsou ty vína fakt skvělá. Probrali jsme spolu historii tohoto vašeho úžasného rodinného vinařství, tu současnost. No ale tak, Laďo, jste rodinné vinařství, říkáš tady od srdíčka, tak prosím tě trošku ta budoucnost. Jak vychováváte své další nástupce, jak to vidíš? A jaká je budoucnost českých vinařů, jak je to vůbec teďkon mezi mladými lidmi? Jak myslíš, že mají ty naše nejmladší generace k tomu vztah? Jak se k tomu stavíš? No, mám velké porovnání to. Já si myslím, že je optimistická, hodně optimistická. Je hodně mladých lidí, kteří studují vinařinu, pěstují hrozny, vyrábí víno. Jsou to lidi, kteří mají 20-30 let a mají obrovskou výhodu. Výhodu toho, že tu dobu to samozřejmě nejde, ale když se vrátím těch 10-12 měsíců nazpět, sednou na letadlo a obletí celý svět. Přistanou do té vinařské oblasti, do té vinařské země a pracují tam. A oni se tam i domluví. A to je ta devize. To, co já té mladé generaci strašně moc závidím. My jsme samozřejmě už tu možnost měli taky vycestovat, ale co to bylo, když jsme se nedomluvili. A já, bohužel, ty cizí jazyky na to hlavu nemám. Takže nedisponuji žádným jazykem cizím, možná ruštinou, ale to je taky chabé. Což samozřejmě moc nepomůže, ale zase porovnávám to s vlastní zkušeností toho, že možná nějakého nástupu budeme mít. A je to můj syn Dominik, který vystudoval, a to jsem vlastně říkal, jak střední, tak vysokou vinařskou školu, a pracoval teda jak v Rakousku, pracoval v Německu a pracoval na Novém Zélandu. Takže ta rozet má obrovský. V současné době teda nepracuje u nás v vinařství, pracuje v konkurenčním vinařství. Já jsem po skončení jeho studií nechtěl, aby hned se upnul na nás hromadu i vinařů, to nedokáže pochopit, proč jsme ho vyhnali. Já jsem chtěl, aby první nahlédl opravdu do té cizí kuchyně, aby se podíval, jak se to dělá jinde, a pak se teprve vrátil. Teďka vlastně už 4 roky je preč, už bych si přál, kdyby se vrátil, ale toto neříkám nahlas, nebo nechci se k tomu nějakým způsobem upínat, protože člověk, když si to takhle většinou naplánuje a přeje, tak to dopadne úplně jinak. Nechávám to volný průběh, věřím tomu, že se v něm ta hrdost, ta věc, že máme vinařskou firmu, takže se vrátí, a samozřejmě ta budoucnost někam dál se zase posune, nebo to vinařství se někam dál posune, a bude to o tom, že v současné době hodně jde po té stránce bio, naturálnost, biodynamika a podobně. Když do toho nahlédnu trošku hlouběji, všechno děláme, ale až tak moc to neprezentujeme. Jo? Takže je to o tom, aby on až přišel a řekl, jo, tak tohle děláme tak, jak by se to mělo dělat, ale je tam ještě to ale, a to musíme změnit, tak budu za to strašně moc rád, ale to rádi se vrátí samozřejmě a nepoprchovatel bude. Takže jakási náděj tam určitě. Tak to jsem moc rád, hlavně my už si skoro hodinu povídáme, já ti děkuji moc za tvoji upřímnost, utíká to opravdu, protože je o čem mluvit. Já se podívám na chat, pojď mi prosím ještě třeba povědět, my jsme o tom tady mluvili v úvodu, ale ještě tady je dotaz, jaká bude ta letošní úroda, a pojď mi říct tedy, zkus vybrat nějaké víno, které bys nám doporučil opravdu, když bysme si třeba i chtěli objednat jako dárkem. Pojď něco, na co seš teď úplně jako hrdý, já vím, že na veškerý sortiment, ale co bys tak nám hezky doporučil teď? No, já jsem
Já se ještě vrátím na začátek té otázky, to znamená, jaký bude letošní ročník. Ano. Letošní ročník by se dalo říct, že už se může hodnotit po té stránce úrody. Ty vína jsou ještě mladé. Vyhodnotím úrodu, fantastická věc, za kterou jsem strašně moc rád, protože, tak jak jsem říkal, vrátilo se to podnebí, na které jsme zvykli. Padlo velké množství srážek, to znamená, že réva nebyla v žádném stresu, neměla žádný stres po vodě, po suchu, když réva zase má hluboké kořeny, ona vždycky tu vodu najde i v hloubce, protože kořen révy v jiné dosahuje až hloubky 20 metrů. No a je to o tom, že se hlavně střídaly ty teploty, teplé dny a chladné noci, to znamená, to je ta devize moravských bílých vín, kde se při takovémto podnebí tvoří ve víně ty aromatické látky a hlavně ta šťavnatost, ta kyselinka. Já neříkám schválně kyselinka, já nemám rád slovo kyselé, jo, je to špatně, já radši řeknu šťavnaté, protože to je ta věc, kterou nám fakt závidí svět. A ty vína opravdu budou moravská, budou o té šťavnatosti, protože posledních 4-5, možná 6 let nám to tady chybilo, bylo hodně sluníčka, hodně tropických nocí a ono se ta šťavnatost z těch vín vytrácela a byly hodně podobná už těm vínům bílým z těch tradičních oblastí jižnějších částí, kde se pěstuje réva. Takže za ty bílé vína si myslím, že budou fakt fantastické. U těch červených vín samozřejmě ten, kdo držel révu hodně na úzdě, to znamená, že na keři nebylo tolik hroznů, kolik se tam urodilo, ale že ten keř redukoval, to znamená, že ten keř z toho keře musel pozhazovat hrozny, aby ty hrozny dozrály, to znamená, že vyzrála jak pecička, tak i ta třapina, museli se ostříhat hrozny, které tam byly navíc a to, že se ostříhávají vždycky ty nejmladší. Tak i ty červená vína budou hodně zajímavá. Nebudou ty hutné ročníky 2018-2019, ale budou zase o to lehčí, ale o to ovocitější a zase budou naše moravské nebo české. No a co bych doporučil, já jsem si na dnešní večer pro vás připravil odrůdu Tramín červený a Cabernet Sauvignon. Když to vezmu postupně, jestli máme ještě nějaký prostor, si můžu pokračovat. Máme, můžeš, určitě. Tak ten Tramín červený jsem si vybral tady pro vás ročník 2019. Polosuché víno. Víno, které má krásnou barvu žlutavých odstínů. Na vůni se tam krásně, tam cítí ta kořenitost od rudy Tramínu červeného. To znamená, jsou tam cítit ta čajová růže, tam cítí pivoňka. Pro mě hodně dominantní tam cítit kůra od mandarinky. Jo? To znamená, že hodně aromatické víno v polosuchém provedení, které má nějakých 13 gramů zbytkového cukru. Pardon, 12 gramů zbytkového cukru. No a při napití nebo při roužení toho vína v té sklenici zůstávají tam krásně ty gotické okra, to znamená, že to víno je hutné, plné a jak vlastně sjíždí po těch stěnách té sklenice, tak se ještě více otevírá, více voní. No a chutí je zase krásně aromatické, kde se střídají květnaté a ovocité tóny. Když řeknu květnaté, zase tam dominuje takový ten dojem čajové růže, ovocito se tam prolíná s pomelem, mandarinkou, trošku je tam nástup i dochuti a dlouhé dochuti persistenci, nástup přezráté broskve. Takže Tramín červený ročník 2019, myslím si, že v tom polosuchým provedení fantastický. Já jsem ti do toho nechtěl skákat, tak jsem neřekl na zdraví. Malá anketní otázka pro naše posluchače, jestli pak jste si dali, jak říká teda Láďa, něco šťavnatého, jestli jste si nalili sklenku, klidně vy můžete odpovědět a máte taky jednu z posledních šancí se třeba na něco zeptat, pokud tady máte něco vám, kdy se vyskytne na mysl ohledně vína, nebo jestli byste chtěli nějakou radu. A ty tam máš další nějakou výbornou, zase červeného něco dobrého. Tak já jsem samozřejmě, protože jsem tady vychvaloval to moravské červené víno. No, ano, ano, ano.
Je to věc opravdu, na kterou jsou strašně moc hrdý, protože máme čerstvou novinku z dnešního dne. My jsme dostali dopis, který je teda tajný, ale máme nominaci 3 vín, do uší nominací 200 vín do salonu vín, takže věc toho, kde člověka to zase pozbudilo, že ty červené vína opravdu pravděpodobně děláme dobře. To červeného vína na té Moravě je samozřejmě důležitá opravdu věc té úrody na tom keři, takže tam je opravdu důležitá věc množství hrozno na keři, když to ten vinohradník nějakým způsobem dokáže a má to srdce ty nadbytečný hrozny naházet na zem, tak ty hrozny dozrají a já jsem si teda pro dnešní večer tady vybral Cabernet Sauvignon ročník 2016 po zmín sběru. Je to víno, které vlastně je 4 roky staré a bylo vyhodnoceno v roce 2018 jako nejlepší červené víno na mezinárodní soutěži na Slovensku v Bojnici. A pak to získalo stříbrné medaile na slovácké podoblasti a podobně, ale tady ty úspěchy jsou vždycky o tom, že člověk se chce s ním pochválit, ale pro mě úspěch je ten, že to chutná tomu milovníkovi toho vína. Takže aspoň pár slov i k těm soutěžím, že samozřejmě obsazujeme soutěže, jak u nás, tak hlavně i v tom zahraničí, a v tom zahraničí je to o tom, že si to daleko více vážíme, protože to zahraničí je samozřejmě daleko více fundované, tak jako u nás, a u nás je to možná někdy věci zase různých těch bočních úmyslů. Ale pojďme zpět k vínu. Víno Cabernet Sauvignon je víno, které známe taky po celém světě, odrůda, která, když k tomu vínu přičichnu, tak rozmanitost, plnost, takový celý šohaj ten, kde v tom víně je cítit krása ovocitost lesního ovoce a podpořená takovou krásnou svěžestí. Jo? Je to víno ročníku 2016, ale stále svěží. Věc toho, kde po napití to víno se ještě více prohloubí, má obrovské tělo, to znamená, že v buse zůstává obrovský dojem. Dojem ovocitosti, čokolády, možná trošku i tabáku dochutí. Moravské, hodně tmavých odstínů, ročník 2016, tady až nepatřil mezi ty až moc teplé ročníky, ale fantastická věc červených vín moravských, důležitá. Víno musí zrát minimálně 12 měsíců na sudu. A to víno pak se posouvá někam dál. A já jsem rád za tu kulturu, která ta kultura pití vína u nás v republice se posouvá, kde když se vrátím 15-20 let naspátek, kdy v září se podbírali hrozny a dalo by se říct, že na Vánoce víno bylo vypité a prodané. Jo, že se konečně posouvá do těch dimenzí toho, že na víno se nikam nepospíchá, víno se nechá průběh kvašení, jablečnoméčné fermentace a pak to víno jde zrát na těch minimálně, a to je minimum, 12 měsíců na studu. Po těch 12 měsících na studu jde do lahve, tam to zraje dalších 6, možná 12 měsíců na lahvi a pak to jde tomu zákazníkovi. Důležité věci ve světě běžné, u nás se to učíme, jsem každým rokem za to rád, že to dělá více a více vinařů, protože i na té Moravě po této stránce ty vina jsou úplně kde jiné. A já jsem za to rád, protože se v nás začíná probouzet i ta hrdost. Je to naše. Když přijedu tady do Rakouska, kde jsem říkal, že to 15 km, přijedu k tomu vinaři a zeptám se ho, kde prodáváte víno, kde bych ho prodával. Prodávám ho u nás, tady. My si ho vyrobíme, my ho prodáme. Je ta hrdost, je to naše, tak si to vypijeme. U nás se tady tyto věci konečně začínají taky probouzet a jsme za to rádi, že ten marketing z toho světa trošku, ne, že by slábil, to určitě ne, ale že se to učíme taky prodávat tím příběhem to, jak to víno vzniká, jak to víno, jakým si způsobem není o tom rychle vyrobit, rychle prodat, to je špatně. To je konzumní věc, to je průmyslová věc, to radši to víno nedělat. A to víno si to nezaslouží. My k té hrdosti máme blízko, však podnikatelská platforma, ale budujeme hrdé Česko a jestli každý vinař tak krásně hovoří o víně jako ty, tak jsme opravdu velmi hrdí a ta kultura je
na vysoké úrovni. Je tady jeden dotaz od Pavly. Máte nějaký vinařský sen? Tak pověz mi, máš nějaký vinařský sen? Otázka na tělo. Vinařský sen bych asi měl. A je to věc, kterou jsem taky poznal nedávno u jednoho vinaře v zahraničí, který vlastně mluvil o víně s dlouhou dochutí, s nekonečnou persistencí. Jo, a to je ta věc, kterou my jsme neznali, kterou jsme se tady vlastně naučili. A je to věc ta, aby jsem vyrobil, nebo aby u nás ve vinařství jsme vyrobili takové víno, které opravdu má tu persistenci nekonečnou. A když říkám persistenci, to ti, kdo neví, o čem mluvím, tak je to vlastně ta dochuť. To znamená, že když víno si dáte do úst, zahřejete si, přitlačíte na patro a pak ho polknete a zpětně pak prodýcháváte a to víno neustále cítíte a ono se to počítá na sekundy. A když počítáte ty sekundy a je to nekonečný počet sekund, tak to je to nekonečně dlouhé víno, který by byl asi můj zážitek. A věřím tomu, že i u nás takové víno vyrobíme. No tak nech se sen stane realitou, to bych ti a my všichni ze srdce upřímně přáli. Zůstaň mi online, já poprosím režii Verunku, jestli nám pustí video, protože se na něco podíváme. To je přístup rodinného vinařství Maláník Osička. Jakostní vlastková vína z Rakoučic mají podílečný charakter. Podobají se svému tvůrci, který do jejich výroby vkládá zkušenosti tří generací. Přijďte ochutnat skvosty Jižní Moravy a nechte se vést při degustaci zkušenými průvodci malého rodinného vinařství. Poznejte krásy Jižní Moravy a nechte se hýčkat mezi vinicemi. Vinařství Maláník Osička vás zve do Mikulčic. 4 moderně vybavené pokoje s kapacitou až 15 lůžek. Přímo v lokalitě Těšických Bůh. Široká škála výtů po okolí. Plný kalendář kulturních akcí. Spojte návštěvu Moravy s jedinečnými zážitky v malém rodinném vinařství. Já děkuju. A co víc si přát, jsi tady mluvil o svém snu, tak já už mám taky sen, mám ho několik měsíců už, aby jsme se zase všichni mohli potkat, aby jsme přijeli třeba za váma do vašeho úžasného a krásného kraje a ochutnat a degustovat tvoje skvělé víno, což si myslím, že bude sen, který se mi možná jako podaří velmi, velmi brzo. Já bych ti chtěl jménem všech moc poděkovat, že jsi si udělal čas, že jsi o tom víně tak nádherně hovořil. Asi se nenajde nikdo, kdo by teď nedostal chuť na skleničku vína. Já jsem tady na suchu, tak až skončíme, tak si musím tady něco doma najít. A moc ti děkuju za nás všechny i za naše posluchače a ať se daří a asi, co mám popřát, ať se všichni brzo setkáme. Co ty na to? No, já bych chtěl taky poděkovat za krásný večer, za věc toho, že jsem aspoň spolu se vidíme tady přes tu obrazovku a popřeji všem krásnou adventní dobu, ano. Dobu poklidu a hlavně, ať všechno brzo skončí a hlavní věc, myslet pozitivně na lepší časy, to všechno překonáme, buďme hrdí za to, co máme, všechno bude lepší. Děkuji. Říká Vláďa Osička, líb bude, já tě pozvu taky na další povídání a naše posluchače, protože naše talk show nekončí, pokračujeme dál. A jak se to všechno rozvolní, věříme, že to bude všechno brzo, tak si třeba můžeme projet lokomotivou, která je vlastně taková party lokomotiva, až zase se budeme moci potkávat a společně sdílet nějaké zážitky, tak vášeň pro lokomotivy i cesta je cíl, to je další talk show, kterou připravujeme. Ta bude v prosinci, ale ono už je to opravdu za chviličku, 10.12. zase ve 20 hodin. Budu si povídat s Romanou Schauerovou, jednatelkou společnosti Kladenská dopravní a strojní SRO. A věřte, že to bude také velmi zajímavé a zase se dovíte něco nového, co nás určitě všechny bude brzo čekat. Takže já vám jménem podnikatelské platformy moc děkuji za to, že jste tu dnes s námi byli, vážení posluchači a taky diváci. Ještě jednou děkuji tobě, Vláďo, ať se daří tobě, celé rodině, celému vašemu vinařství. A s váma ze všema se zase brzy těším na viděnou, zatím online, ale i takhle to funguje. Mějte se moc hezky, hodně zdraví a jak já říkám, hodně práce a optimismu. Mějte se moc hezky, nashledanou, hezký večer.
Naschledanou.